Děkuji za uvedení mojí přednášky. Moje jméno je Tomáš Čejka. působím tady na Fakultě informačních technologií ČVUT v Praze, ale zároveň i na Cesnetu, sdružení Cesnet, což pro nás je další akademická instituce, kde se věnujeme výzkumu a vývoji, konkrétně v našem oddělení nástrojů pro administraci a bezpečnost. A to, o čem budu dneska povídat, vlastně vychází z nějaké spolupráce mezi CESNETem a českými univerzitami, čili kdybyste třeba se v tom někdo našel, tak budeme rádi, když se připojíte do našich výzkumně vývojových řad. IPfixProbe je název, který asi mnozí z vás neznáte. A abych vás uvedl do toho kontextu, tak začnu od začátku, úvodem, a to konkrétně síťovým provozem, protože to je to, co nás zajímá. Aby dvě zařízení na síti spolu mohla komunikovat, je potřeba je nějak propojit. Řekněme, že tuhle fyzickou vrstvu my úplně neřešíme, ale... Potom, co jsou ty ta zařízení propojená, tak ta komunikace znamená, že si mezi sebou vy, vyměňují nějaké zprávy, posílají si takzvané pakety. A jak ty pakety vlastně vypadají, jak si je můžeme představit? Představme si je jako obálky. Obálka s nějakým dopisem má adresu adresáta a odesílatele. Já jsem hledal na internetu ilustrativní obrázky a našel jsem jeden tenhle s logem České pošty a aby kolegové nebyli smutní, že jsem tady zaměřen jenom na Českou poštu, tak jsem našel ještě z Pošta SK další příklad, takže je vidět, že adresy máme různé. A tady vidíte, že ta adresa adresáta jeho odesílatele má nějaké složky. Je tam nějaké jméno, je tam nějaká ulice, město, případně stát. A něco takového my můžeme vidět i po té technické stránce na síti. Když se podíváme síťovým analyzátorem, co se na síti děje, například Wiresharkem, tenhle slide ukazuje screenshot právě z Wiresharku tak vidíte spoustu řádků, ono to zařízení, když komunikuje, tak většinou komunikuje velice intenzivně. A na každém tom řádku je sada nějakých sloupečků, kde je zdroj komunikace a cíl komunikace, tak jak to vidíme v tom paketu. Když se podíváme blíže, tak i paket má v hlavičkách různé řádky té adresy. Ať už je to Ethernetová adresa, nějaké MAC adresy, o tom jste určitě už slyšeli, nebo je to IP adresa, a nebo případně v protokolu jsou ještě další identifikátory, a to konkrétně porty. A nás všechny tyhle informace zajímají, protože díky těmto informacím vlastně ta zpráva může dojít do nějakého cíle, může i nemusí. Celá síť funguje tak, že mezi sebou sousedé si tyhle pakety, tyhle obálky předávají, až se dostane ta obálka do konkrétního cílového místa. Dokonce, což u té pošty. České pošty asi nechceme. Občas se na síti i stává, že tu adresu si někdo přepíše. Jo? Že třeba po cestě se mi změní odesílatel té zprávy z nějaké lokální adresy, která v internetu není platná, není dohledatelná, až k nějaké adrese toho routeru, který do internetu umí komunikovat a který se v tom internetu umí i identifikovat. Když se potom podíváme ještě dál, a to je zase část nebo kapitola, kterou u České pošty asi nechceme, pokud bychom ty obálky dali dohromady, podívali se dovnitř a poskládali obsah, tak ten ve světě internetu a v té síťové komunikaci může vypadat třeba takhle. Jo, to znamená, síťová komunikace je nějaká posloupnost dat, posloupnost bajtů. Teď si představme, že jeden byte je prostě jedno to písmenko, jeden ten znak. A tady v tomhle náhledu FireSharku vidíme, že klient, to je to červené, Poslal nějakou zprávu, ta se rozpadla do těch paketů, odeslala se a server ty pakety dostal, podíval se na obsah, přečetl si tu zprávu a odpovídal a ten obsah je poměrně dlouhý. Konkrétně tady v tomhle příkladě se stáhnul nějaký obrázek ze serveru. No a nás tohle zajímá. A proč? Proč potřebujeme monitorovat? No, v zásadě, když si spustíme nějakou síť, tak většinou potřebujeme, aby ta síť fungovala. A bez toho, že bych se díval, jestli ta zařízení posílají, jestli se ta data někde nestrácejí, jestli čítače těch odeslaných bajtů a paketů rostou nějakým způsobem pravidelně, anebo naopak, jestli nedochází k nějakému zahlcení těch linek. Bez toho, že bych monitoroval, bez toho, že bych se na to díval, tak nezjistím, že třeba. Došlo k nějakému problému. Nezjistím, že nějaký útočník nebo útočníci vygenerovali tolik provozu, tolik paketů, že mi to ucpalo tu mou přívodní linku. Když České poště předáme moc balíčků na jednou, na Vánoce, tak ona to taky nestíhá poslat. Takže podobně. To funguje i na sítích. Co máme k dispozici pro monitorování, pro detekci bezpečnostních hrozeb, pro nějakou obranu infrastruktury? Monitorování můžeme chápat na různých vrstvách, řekněme, a podle toho, jak obecné informace vlastně máme a jak obecné informace používáme. Jako první odrážku jsem si tady dal čítače. To už jsem zmiňoval. Mám počet paketů, počet bajtů, které se přenesly přes to vlákno, přes vzduch nějakou wi -finou. K tomu se používají různé protokoly, příklad je třeba SNMP. A pomocí tohohle získám hodně obecnou informaci. Když mám na síťové kartě nula paketů, tak vím, že mi to asi moc nekomunikuje a že třeba někde je přerušený nějaký kabel. Může se stát. A pokud bych chtěl těch informací víc, to znamená nejenom jako funguje, nefunguje, tak se musím podívat i hlouběji do toho provozu. A nejhlouběji, co to jde, jsou vlastně ty pakety. To, co jsem ukazoval předtím v tom wiresharku, to znamená, dívám se na každou jednotlivou zprávu, jak jde na té síti za sebou. Avšak tohle nejde udělat moc large scale, prostě ve velkém. Pokud máme hodně linek na té síti, pokud máme hodně rychlé linky, tak paketová analýza na té úrovni PKPů je hodně drahá. Stojí nás hodně výpočetního výkonu a hodně kapacity úložiště. Pokud bych si chtěl celý ten provoz internetu někde zachytit a uložit, tak to bude velká výzva, protože tak rychlé disky a tak velkou operační paměť vlastně nemám. Těch dat na internetu je hrozně moc. A proto tady mám ještě prostřední řádek, který je jakýsi trade-off mezi tím obecným čítačem, který mi říká prostě kolik objemu se poslalo celkem, přes dejme tomu jeden port síťové karty, a ten druhý extrém, jednotlivé pakety, které jdou za sebou a které musím složitě zpracovávat. Ten trade-off a takový kompromis jsou síťové toky. A to je přesně ta oblast, na kterou v tuto chvíli nejvíc cílíme, protože informace o síťových tocích nám říká nejenom, kolik provozu teda ten klient, klientské zařízení odeslalo někam do sítě ale víme i, kam se komunikovalo. Jestli to je ten běžný legitimní Google nebo Facebook, který tvoří velkou část provozu, a nebo jestli cíl komunikace je nějaká podezřelá adresa, která například může zpátky odesílat nejenom obrázky, ale i nějakou škodlivou binárku, něco, co nám poškodí to zařízení. Nebo uh, ukraden nějaká data. Čili uh, síťové toky mi agregují informace o těch paketech, to znamená, dat je mnohem méně a informace, které uh, z těch síťových toků získávám, jsou, řekněme, přesnější, než uh, když bych používal pouze obecné čítače. No a tady nastupuje IPFIX Probe. Tady vlastně začíná to téma, které bych chtěl tady trochu nakousnout. Totiž IPFIX Probe je softwarový nástroj, který umí počítat a exportovat ty síťové toky. A tenhle obrázek vlastně dost jako ilustruje, co to přesně dělá. Takže kdo pochopí obrázek, tak vězte, že Flow Exporter, o kterém tady teďka mluvím, je relativně jednoduchá aplikace. Na vstupu má pakety z nějaké síťové karty. Ty pakety se přečtou, myslím, na úrovni hlaviček, to znamená, vytáhnou se z nich, z těch paketů, adresy, odkud kam se má co posílat. Vezme se třeba e, informace o obsahu ve smyslu, jak velký ten obsah je. A potom se to zatřídí do nějaké tabulky. Jádrem celého IPFix Probe obecně flow exportéru je tzv. flow cache. Prostě tabulka, kde pod klíčem a klíč udávají ta zdrojová a cílová adresa, teď myslím kompletně, i třeba sporty, se uloží statistická informace o té komunikaci. A to celé, když si takhle uložím, spočítám, tak potom odešlu, abych tak minimálně si z toho mohl vykreslit nějaký graf v čase, kolik provozu jsem na jaké sítě viděl. A v tom, řekněme, pokročilejším případě ty informace používáme pro to, abychom opravdu detekovali, co se na té síti děje, a detekovali konkrétní typy provozu, i třeba škodlivého. Tak um, IPfix Probe, já trošku budu tady přeskakovat přes ty odrážky, e, začal jako e, bakalářská práce tady na fakultě. A postupem času se ten projekt poměrně rozrostl a funguje, nebo ten vývoj funguje ve spolupráci s Družením CESNET a Univerzit, především ČVUT FIT a VUT FIT. A aktuálně už to není jenom nějaký malý studentský projekt, ale je to software, který se dá produkčně používat i na rychlých sítích. A nejenom, že se dá používat, on se i používá konkrétně na síti CESNET, což kdo neví, tak je Národní akademická síťová infrastruktura, která propojuje v podstatě všechny významné akademické instituce v České republice, a to nejenom mezi sebou, ale i do zahraničí. A ty linky například do CERNu jsou opravdu hodně rychlé. Posílá se tam spoustu dat, takže je potřeba, aby ten přenos proběhl, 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 proběhl rychle. Takže IPFix Pro můžeme pouštět jak na těchto rychlých sítích, tak ale i na malých zařízeních. Já jsem viděl na chodbě stánek CZNICu a ty by jistě potěšilo, že tady mám v prezentaci, že i na jejich routerech umíme IPFix Probe používat. A, Celý ten software je dostupný na GitHubu jako open source, takže kdokoliv můžete jednak si ty zdrojové kódy stáhnout, proskoumat, zanalizovat, anebo třeba i do nich přispět. A poměrně nedávná novinka, teďka jsme se dozvěděli hodnocení navržených výsledků, protože akademická sféra má různé metriky hodnocení a jako výzkumné organizace, ať už ČVUT nebo, nebo CESNE, tak vykazujeme výsledky vývoja výzkumu, tak zrovna IPfix Pro byl jeden z těch navržených výsledků a dostali jsme skvělou zprávu, že byl ohodnocen jako excelentní. Takže jsem si říkal, že super, že se tady na Linux Days můžeme tímto i pochlubit. Jak to v praxi s tím nasazením vlastně vypadá? Věřím, že všichni z nás máme doma jednu linku do internetu, jedno připojení od jednoho poskytovatele. V takovém případě pravděpodobně potřebujeme jeden router a na něm si pustit monitorovací sondu. A mnozí ale těch linek mají víc a v určitých případech se hodí monitorovat nejenom ten perimetr, tu hraniční linku, ale i třeba nějaké vnitřní sítě. Pokud mám server s nějakou virtualizací, tak se mi může hodit monitorovat i provoz mezi těmi virtuálkami. Čili ve výsledku, když si pustím jeden IP-fixproof nebo více instancí, tak mi to pokrývá tu síť a já dokážu získávat statistické informace o tom, co se na té síti děje. A výsledky toho monitorování to, co vlastně získám z té flowcache, potom odesíláme většinou do nějakého centrálního prvku, do nějakého kolektoru, kde se ta data ukládají a kde můžeme ta data hromadně analyzovat. To by bylo ale na samostatnou přednášku. Kolektoru se tady dneska nevěnuju. A jak je to vlastně realizováno? A celý IPFIX Probe je implementovaný v C++, takže doufám, že tady je nějaký nadšenec tohoto jazyka. A, a jsme schopni vygenerovat RPM balíky, to znamená binární distribuční balíky, a, které hostujeme na Fedora Infra Cloud Infrastructure, tak nějak se to jmenuje. A, ta služba se jmenuje Kopr, možná někteří z vás znáte. A pokud si kliknete, ono je tady tohleto odkaz a prezentace bude, věřím, dostupná k nahrávce, tak pokud kliknete na odkaz, je tam rozcestník buď Apple verze 8 nebo verze 9, podle toho, jaký operační systém máte, tak si vyberete repozitář a instalace je potom poměrně snadná. Celé spouštění máme připraveno na systém D. Já jsem slyšel, že tady byl workshop o systém D, takže ti, co ho absolvovali, jistě s tímto umí pracovat. A, a, jsem rád, že i tenhle náš projekt je připraven na to, aby standardními způsoby, standardními nástroji šel přidat do systému a nechat pouštět po startu a tak dále a tak dále. A celé je to připraveno tak, že na tom jednom stroji, řekněme serveru, na kterém tu aplikaci pouštíme, můžeme i přes to systém D spustit jednu, ale i mnohem více instancí. To se může hodit ve chvíli, kdy třeba síťových karet máme v tom serveru víc a každý port té síťové karty chceme monitorovat. Tak se nám hodí z důvodu třeba výkonu rozdělit ty procesy na více instancí a zpracovávat ten velký síťový provoz paralelně. Podporujeme 100 gigabitové linky a podle měření, které nějakým způsobem průběžně provádíme a opakujeme, tak dokážeme provozovat IPFix Probe i na 400 gigabitových kartách. A jak to vlastně dokážeme, v podstatě napoví další slajdy. Ještě stručně k historii. Já, když jsem se připravoval na tuhle přednášku a na Linux Days, tak jsem samozřejmě hledal nějakým způsobem v historii a zjistil jsem, že už v roce 2016 nějaká zmínka o flow exportéru vlastně na Linux Days byla. 2016 to je dlouhá doba, a za tu dobu mám radost, že jsme i zvládli spoustu uh, práce. Tenkrát se teda ten exportér jmenoval trošku jinak, Flowmeter, a byl součástí nějakého většího balíku, ale potom uh, po nějaké době jsme se rozhodli, že bude vhodnější tu aplikaci přejmenovat, protože uh, nemá až tak moc silnou vazbu na zbytek té uh, toho projektu NEMEA, kde jsou a různé analytické, statistické moduly a je to zaměřeno více na ten, na ten kolektor. Naproti tomu IPfix Probe je, řekněme, celkem univerzální a dá se pustit úplně samostatně a výstup se dá posílat do uh, libovolného uh, síťového kolektoru, který umí formát IPfix. Od roku 2021 už umíme pouštět ten software produkčně na perimetru sítě CESNET, to znamená od roku 2021 zhruba už máme naměřeno a optimalizováno, že zvládáme těch 100 gigabitů. A v minulém roce se podařilo použít ten software i nad 400 gigabitovou kartou. A tu jsem dal i na slide jako ukázku. Zajímavé, zajímavého výsledku akademické práce a, a vývoje. A tahle karta vznikla ve spolupráci mezi CESNETem a francouzským výrobcem Reflex CES. A podobně jako v historii, kdy si dávno se podařilo jako jeden z prvních exemplářů, z prvních prototypů vytvořit monitorovací kartu na 100 gigabitů, tak teď se něco podobného podařilo na 400 gigabitů. Máme samozřejmě nějaké další milníky a další cíle do budoucna, ale je super, že tým, který tady působí v České republice, tak umí nejenom držet krok se zahraničím, ale občas být i krok napřed. No a kromě té produkční funkcionality, řekněme, kdy to kontinuálně monitoruje síťový provoz, tak IPFIX Pro používáme i na sbírání datových sad a experimentování s tím, jaké statistiky a jaké charakteristiky provozu vlastně můžeme sbírat a můžeme je využít například pro detekci nějakých podezřelých spojení. Tak, a teď se dostávám malinko k praktické části, a to ukázka spuštění té aplikace. A doufám, že je to vidět. Snad ano. Pouštíme klasicky, nebo takhle dá se pouštět klasicky z příkazové řádky, kde předáme přepínače a jejich argumenty. A tady na slajdu vidíte, že ty parametry jsou například i jako input a o jako output. Takže na jednu stranu pověsím ty porty síťové karty a na druhou řeknu, na jaký cíl se má posílat výstup. A ono to začne sbírat pakety. Tady je vidět, že třeba 108 jsem včera zpracoval a 8 toků síťových jsem odeslal. A zahodil, protože jsem to pouštěl jenom pro přípravu té prezentace. Nicméně, a ta variabilita celého procesu je mnohem větší. Na vstupu si můžu zvolit různé typy vstupního rozhraní. A to, co jsem ukazoval tady je takzvaný raw socket v Linuxu, v kernelu si můžu otevřít socket, tak že dostávám přímo celé pakety i včetně hlaviček, což je malinko pokročilejší režim oproti tomu, když síťová aplikace se dívá pouze na ten obsah komunikace. Takže to je jeden typ toho spuštění nebo toho vstupu a pro ty vysokorychlostní sítě používáme další, které i lépe spolupracují s tím hardwarem, s tou kartou. Takže příkladem je třeba NDP rozhraní anebo DPDK rozhraní. A o DPDK bych chtěl mluvit dále. Vedle toho, vy jste viděli v předchozí ukázce minus P, které zapíná různé procesní pluginy. A za tu dobu vývoje vzniklo těch pluginů spoustu, ať už jsou to nějaké statistické, anebo řekněme pro pluginy pro aplikační vrstvu, třeba konkrétní protokol HTTP, jak je tady vidět na obrázku, nebo TLS, který se používá k navazování a udržování šifrovaného spojení, šifrovaného kanálu a tak dále. A na výstupu IPFIX jsme vlastně viděli v ukázce. Rád bych se uh, trochu víc zaměřil na to DPDK. Uh, malý průzkum tady v hledišti. Slyšel jste někdy někdo o DPDK? Výborně. Pár jo, super. Pár jo a pro zbytek. Uh, uh, tak jako běžně se používá lipéku. Je to poměrně uh, už stará knihovna, starý nástroj a je nad tím vystaven celý ten varšár, který sítěři velice důvěrně znají. Tak uh, i DPDK je nějaký mechanismus, kterým umíme číst a zpracovávat pakety, případně i odesílat. Uh, DPDK je zkrátka z Data Plane Development Kit. Je to aktuálně vyvíjeno pod Linux Foundation, avšak historicky tuším počátky jsou od Intelu. A, a celý smysl toho frameworku je vytvořit si jakousi abstrakci a ulehčit vývojářům vývoj síťových aplikací. Tak abychom si nemuseli pořád psát znovu a znovu nějaké fronty na pakety, datové struktury pro ty pakety a funkce, se kterými se dá s těmi pakety pracovat, tak vzniklo DPDK, a v DPDK se dá psát v jazyce C, nebo případně C, a, a velkou výhodou je, že tam odpadá vrstva kernelu. Čili tady tahle technologie, samozřejmě jsou i nějaké alternativní jiné, ale konkrétně DPDK umožňuje úplně přeskočit kernel při odebírání těch paketů a jejich zpracování. DPDK obsahuje řadu modulů, které nám právě mohou ulehčit ten vývoj, jako třeba zpracování argumentů z příkazové řádky, to je to EAL, nebo řeší paměť, sdílenou paměť, Řeší právě strukturu pro ukládání a předávání a práci z pakety, to je ten MBAF, ale i fronty Rings. A celé to dohromady si jako vývojář můžete vzít, poskládat z toho svou aplikaci, která když se zapne, tak na vstupu může odebírat pakety z jednoho nebo více portů. Pak se s těmi pakety něco může udělat, to znamená, něco můžu spočítat nebo přepsat ty pakety a například je poslat někam na výstup. Tady tenhle obrázek znázorňuje právě přeskočení toho kernelu. Kdo trochu víte, jak to funguje v operačním systému v Linuxu kolem síťových aplikací a síťového steku, tak normálně, když vám přijde paket na, to, na tu síťovou kartu, tak... Kernel, který nad tou síťovou kartou poslouchá, si ten paket vezme, vytáhne si z toho adresy, které potřebuje pro to, aby se ten paket nějakým způsobem klasifikoval. Víte, že hned někde na začátku probíhá filtrování paketů, případně nějaký forwarding, to jsou takové ty IP tables, NF tables a tak dále a potom ten paket probublá až třeba k cílové aplikaci, která mi v systému běží a která má otevřený nějaký port, nějaký soket. A Kernel vlastně dokáže rozpoznat, která aplikace poslouchá na jakém portu, aby jí ty pakety doručil, ale to je spoustu operací a my pro nějakou vysokorychlostní aplikaci mnohdy všechny ty kroky nepotřebujeme. Takže se nám hodí, pokud si dokážeme namapovat paměť a číst rovnou někde v user spaceu aplikací přes DMA kanály rovnou z té karty a úplně přeskočit to parsování a filtrování a tak dále, které by kernel normálně dělal. Tohle je jenom symbolicky nebo ilustrativně znázorněno, že pokud chci aplikaci, která něco bude číst a, nebo něco pakety a zpracuje je, třeba je nějak přepíše a potom je znovu odešle, tak se to dá nějakým způsobem mapovat na ten DPDK framework. Čili pomocí DPDK si umím na té kartě zapnout takzvané RSS, to znamená Receive Site Scaling. To vlastně je funkcionalita, kdy už ta karta dokáže rozřazovat ty příchozí pakety podle nějaké heše do nezávislých front a z těch front potom dokážete paralelně odebírat pakety a zpracovávat je zvlášť přes ty fronty. A zároveň tady je naznačeno, že ta aplikace všechny ty pakety předává, zpracovává v nějakých huge pages, což je nějaký alokovaný prostor paměti, sdílené paměti, nad, kterým, nad, nad kterou například můžou pracovat ty oddělené procesory nebo jádra procesorů. To znamená, celá ta aplikace se rozpadne do paralelní aplikace, kde každé vlákno zpracovává jednu nezávislou frontu a podobně fronta, čili ten RTE ring, se dá vytvořit i pro odesílání paketů. Takže takhle symbolicky. já jsem si pro přednášku tady vykopíroval z předmětu hardwareově akcelerované monitorování síťového provozu, který tady učím na fakultě. Jeden vagrant pak je případně i k dispozici, nebo můžu dát k dispozici, který vyrobí virtuální stroj, nainstaluje do něj všechny nástroje, včetně i těch knihoven DPDK. Tady na začátku se nastavují parametry toho, toho virtuálního stroje, přičemž tam přidávám další síťovou kartu, kterou potom následně přepnu do DPDK. A tady tahle část stejné ukázky potom stahuje zdrojové kódy IPFIX Probe a zkompiluje je s podporou DPDK. A poslední závěrečná část toho výpisu Ukazuje nastavení toho DPDK, protože je to distribuce Ubuntu, tak ta má v sobě zabudovaný mechanismus, kdy si do konfiguračního souboru TCDPDK interfaces zapíšu PCI Express adresy těch karet, které chci přepnout do DPDK režimu, čili nechci, aby se o ně staral kernel. A při spuštění služby DPDK se mi to samo přemapuje. Jo, to znamená původní ovladač, který používá kernel a tak dále, se změní za DPDK režim. A nakonec se tady i alokují ty huge pages, protože ta DPDK aplikace potřebuje nějakou alokovanou paměť, nad kterou potom vytváří ty mbuffy a ringy. Tohle, když pustíme, nebo jsem pustil, tak se mi vytvoří virtuální stroj, ve kterém potom můžu vypsat seznam síťových karet, které vidí DPDK nástroje. Doufám, že z toho je něco vidět, že je to čitelné. Hned tady jeden z prvních řádků ukazuje, DPDK kompatibilní driver, který je načtený a řekněme připraven. A tady je vidět jedna síťová karta, je to ta přidaná pomocí Vagrant fileu, která má adresu samé nuly a na konci 0.8.0. Nějaký gigabit Ethernet kontroler. A jako driver pro to DPDK je použito UIO, podtržítko PCI, podtržítko generic. V tomhle stavu, když to máme, tak jsme schopni pustit libovolnou DPDK aplikaci nad tady touhle síťovou kartou. A to já jsem udělal. Pustil jsem IPfix Probe a. Pomocí toho EAL, jak jsem říkal, že DPDK umí zpracovávat nějak univerzálně parametry DPDK, tak jsem předal PCI Express adresu. Celé se mi to spustilo, dokonce tady jsou i výpisy, jaká jádra byla detekována, jaké numa uzly a tak dále. A ta aplikace běžela a já jsem ji po přijetí jednoho paketu zase vypnul. Ale je to ukázka toho, že nad tím DPDK to umíme pustit. A když v tom hardwareu budeme mít nejenom nějakou gigabitovou kartu ve virtuálu, ale třeba tu 400 gigabitovou, tak to bude vlastně fungovat velice podobně. Vlastně stejně z pohledu té DPDK aplikace. Kdyby někoho zajímalo OpenVRT a ten Turist, tak pro OpenVRT máme zase veřejně dostupný repozitář na GitHubu s OpenVRT feedem, takže v tady tomhle tom máme vyjmenované balíky, které se dají pro ty různé routery skompilovat a díky tomu potom máte balík IPFIX Probe, který dokážete pustit třeba na Turisu nebo Omnie, Omni. A případně jsme ještě testovali nějaký levnější TP-Link a také to tam funguje. Takže místo těch serverů s výkonnými kartami jsme schopni monitorovat i pomocí sady nějakých APček. Tak, a co ještě zajímavé na celé té aplikaci, a tím se vracím trošku k tomu sloupečku těch pluginů procesních, tak já vím, že jako by jsem neprošel všechny zkratky, které tam byly vidět, ale k některým se teďka vrátím. Existuje sada pluginů, které nám počítají informace o tom provozu, o statistikách. Příkladem je plugin PStats, což nápaditě jsme vymysleli jako paketové statistiky. A tenhle plugin se podívá u každé té komunikace, to znamená u každého síťového toku, na prvních N paketů a podívá ve smyslu, že se uloží velikost toho paketu a časová značka toho paketu, kdy byl vidět na té síťové kartě. A to je jedna sada statistik. Takhle sbíráme velikosti paketů na začátku každého toku u 30 paketů z každého směru. Další plugin vznikl jako statistika jakýchsi brstů a to vlastně vychází z toho, že když aplikace komunikuje s, nějakou, s nějakým serverem, tak dost často vytvoří ten požadavek a odešle ho jako jedna dávka. Pak se třeba chvíli čeká, protože ten server to musí přijmout, zpracovat, rozhodnout se, co s tím, jestli zahodit nebo nějak odpovídat. A poté odmlce přijde zpátky tomu klientovi odpověď. Takhle to většinou u klient-server aplikací funguje. A nás zajímalo, jestli když vymyslíme vhodnou reprezentaci tady těchto brstů, těchto z těch posloupností paketů, které jdou blízko u sebe, tak jestli nám to pomůže k tomu, abychom mohli rozpoznávat aplikace mezi sebou, jakože jestli tohle je ten Facebook, anebo tohle je odeslání mailů z nějakého Thunderboardu. A zároveň nám to může umožnit podívat se dál než těch prvních 30 paketů, které jsou v tom pluginu PSTAC. A pak tady máme ještě jednu zkratku Netisa. A která vlastně, nebo který ten plugin představuje další nějaké rozšíření těch statistik, a které jsou zaměřeny na časové řady. Netisa vznikla jako zkrátka z Network Time Series Analysis a doufám, že to mám dobře. A, tak prý nemám. Autor Netisa pluginu v hledišti a, a budu to muset v erata sekci prezentací opravit. Každopádně, já tady mluvím o pluginech a vybral jsem přímo tyhle, kvůli tomu, že my máme jednak running code, ale i nějaké výzkumné experimenty, které se mnohdy snažíme sepsat v nějakých akademických článcích, kde popisujeme, jaké experimenty děláme a jak nám to vyšlo, jaké výsledky se nám podařilo získat. A to celé nám, jo, přeskakuju na slide, k čemu je to dobré, a to celé nám vlastně umožňuje dívat se na ten provoz těmi statistickými pohledy a pokoušet se jakoby v uvozovkách vidět do toho provozu. Nemyslím tím, že bychom si přečetli obsah toho dopisu, ale spíš odhadnout to charakteristické chování. A když teďka jste mě poslouchali nějakých těch 40 minut, tak věřím, že podle toho hlasu byste mě teď dokázali poznat, i když byste mě neviděli. Podobně, když si zachytíme GPS souřadnice a půjdeme tady po dejvicích, jak ukazuje tady ta malá mapka vpravo, tak podle toho zaznamenaného... Jsme následně schopni odhadovat, co to vlastně bylo, kde jsem ty GPS souřadnice zachytil, jestli jsem u toho šel nebo jel na kole, anebo jel autem. Prostě díky tomu, že se pohybujeme, například tady, tak za sebou zanecháváme nějakou charakteristickou stopu. Třeba, jako, že když jdu pěšky, tak jdu pomalu a tak. Časy mezi těmi naměřenými body, dobře, tak ty GPS souřadnice se ukládají většinou nějak pravidelně, časově rozloženě, že jo, ale za tu jednu periodu, kdy to sbírám, tak ujdu různou vzdálenost, vys, rychlost, že jo? jednoduchý vzoreček. A pokud ta rychlost je dostatečně malá, tak můžu říct, že jsem šel pěšky. A že asi nedávalo smysl jít jeden kilometr, nebo jet jeden kilometr za hodinu autem. A naopak, když bych běžel 30 km za hodinu, tak se obávám, že bych to asi nebyl já, ale já na kole. Jo? Takže zhruba takhle. A to ještě ani nevím, jestli bych jel na kole tak rychle. Podobné úvahy my vlastně máme nad tím sídlovým provozem. Čili my se teď už s dobou šifrovaného provozu nemůžeme dívat až tak moc dobře dovnitř těch paketů, i když by třeba se nám to mohlo hodit. To znamená, nevidíme obsah těch zpráv, ale vidíme, jak často ty zprávy po té lince se posílají, jak jsou veliké ty zprávy a můžeme si počítat různé statistiky, které potom my v těch článcích a v těch experimentech zjišťujeme, že rozlišují ten provoz těch různých aplikací. A to celé, co jsem teď popisoval ohledně tady GPS souřadnic anebo nebo rozestupu paketů, velikosti paketů, tak tomu souhrně říkáme postraní kanál. My si vlastně Rozpoznáme tu aplikaci ne podle toho, že bychom si to z ní přečetli, ale podle toho, že se díváme, jak se projevuje ta aplikace v síťovém provozu. Tak a mám tady konkrétní příklady, k čemu je to dobré. To znamená, když nazbíráme ty PSTAC a Netisa a tak dále, tak jsme schopni díky tomu detekovat těžbu kryptoměn na základě té síťové komunikace, detekovat různé šifrované protokoly, třeba DNS over HTTPS, čili relativně nový protokol, který se dá použít jako alternativa k tomu nešifrovanému DNS. Zkoumáme detekci různých VPN aplikací, takže na síti, když víme, že by VPNka třeba být neměla, tak pokud se objeví v síťovém provozu něco, co připomíná tu VPNku, tak to může nahlásit nějaký alert, nějaké podezřelé chování. A v neposlední řadě z pohledu bezpečnosti je velice důležité umět detekovat škodlivý provoz, jako třeba provoz k nějakému botnetu, provoz nějakého malvéru. Na základě detekce periodického chování a nějakých nestandardních protokolů se občas tady tohle dá provést, řekněme. To všechno se daří díky našim studentům a kolegům z týmu a jejich bakalářských, magisterských a dizertačních prací, na kterých pracují. A to je taková zase reklama jednak na naši skupinku tady na fakultě a i v CESNETu. Takže k čemu je to dobré, doufám, je nějakým způsobem naznačeno. Není to jenom pro ty akademické články, ale i k tomu, abychom se o té síti dokázali něco dozvědět dřív, než ta bezpečnostní hrozba způsobí nějaké velké škody. Co nás ještě čeká do budoucna? Jak to jistě všichni znáte, pokud se pustíte do vývoje nějakého softwaru, tak můžete pokračovat do nekonečna a vždycky je co zlepšovat. Samozřejmě stejné to máme i my. V současnosti se soustředíme na různé optimalizace právě pro tu 400-gigabitovou sondu, kde pustit to samozřejmě umíme, ale zároveň nás zajímá kolik minimálně zdrojů pro to potřebujeme, kolik různých paralelních front, čím méně nároků na ten hardware, tím lépe, protože se to potom dá provozovat na nějakém běžně dostupném stroji. Určitě nás čeká optimalizace té flowcache protože i v tom zjednodušeném obrázku symbolickém mám pakety, pak nějakou tabulku Flowcash a pak z toho jdou ty výsledky, tak je to celkem stěžení část. A na základě zkušeností s tím, jak to teďka umíme provozovat a jak měříme, tak je vidět, že jsou nějaké rezervy, něco, co by šlo zlepšit. A v tomto roce, tuším, nebo v minulém, já teďka nevím, se podával nový výzkumný projekt, projekt bezpečnostního výzkumu, který pokud se teď na podzim dozvíme, že projekt vyjde, tak nás čeká další vylepšování monitorovací sondy a to konkrétně ten projekt by měl být zaměřený na. Odolnost sondy vůči nějakým volumetrickým útokům. To je možná téma na další dlouhou přednášku, na to dneska nemáme čas, ale tak, jak jsem říkal, že zpracování na úrovni paketů je náročné, tak i když počítáme síťové toky, což je, řekněme, lehce zjednodušená úloha i když do jisté míry to parsování těch hlaviček a tak dále tam probíhá, a to je právě na tomto obtížné, na vysokých rychlostech, tak ve chvíli, kdy na té síti se objeví nějaký velometrický útok, třeba spoustu malých paketů, nebo spoustu velkých paketů, tak ona ta flow cache na tohle docela trpí, pokud ty klíče, podle kterých to do té tabulky ukládám, je moc, je víc než je velikost té tabulky. Takže tam dochází k nějakým kolizím a výpadkům v té cache a tak dále. Takže cílem toho projektu by mělo být udělat si nějakou zjednodušenou statistickou analýzu před tím, než se ty pakety vlastně začnou zpracovávat tím složitějším softwarem. A ve chvíli, kdy detekujeme nějakou statistikou, nějakým heuristickým algoritmem, že by tohle mohl být stav, kdy ta sonda je vlastně pod útokem, ona není pod útokem ta samotná sonda, ale nějaká síť, kterou monitorujeme a side effect je, že to může zahltit tu sondu, tak bychom chtěli proaktivně přejít do jiného režimu na té sondě. Vyhnout si ten provoz, agregovat si ho něčím jednodušším a nepočítat se všech těch jednopaketových komunikací samostatné toky. Tak, na závěrečném slajdu mám jednak kontakty na sebe, kdybyste se třeba do budoucna chtěli na něco zeptat, a teďka, kolik ještě, prosím, minut? Výborně, tak jo, tak se můžeme vrhnout na dotazy. Radek, slyšíme se? A já vás Dobře. slyším. Dobře, super. Radek Zajic, chtěl jsem se zeptat k DPDK a a těm FPG kartám předpokládám ten provoz do sondy je potřeba poslat třeba ze switche skrz nějaký mirror port, nebo mirror port konfiguraci. Mm -hmm. a v případě toho RAW socketu můžu tu sondu nastartovat normálně na existujícím interfejsu a sbírat, co, se, co, co všechno tam teče, nebo taky potřebuju mirrorport. Jo, to je poměrně komplexní otázka a já doufám, že nezapomenu na všechny její složky, abych na to zareagoval. Ten rozsoket bych asi dal jakoby zvlášť, to byla jedna ukázka, jak to jde pustit i nad běžnou síťovou kartou v kernelu, to dokáže libovolná aplikace, která má právo otevřít soket a odebírám si pakety jenom s těma hlavičkama místo toho, že normálně otevírám sok stream. A to bych možná dal úplně odděleně od toho DPDK. Co se týká připojení monitorovací sondy, tak ano, vyjmenované spanporty nebo nějaký mirroring se používají. A Vedle toho my třeba na té páteřní síti, na těch hraničních linkách používáme optický tab, který nám vlastně udělá zrcad nebo udělá kopii toho provozu na té optické vrstvě a potom monitorovací sonda pouze pasivně přijímá ty pakety, nic neposílá nikam. Jo? Je to fakt pasivně připojené. a to je jakoby další složka té otázky, čili IPFix Probe jako aplikace může brát pakety jak z toho port mirroringu, z nějakého switche nebo klidně z toho optického tapu, je to jedno. Jo? Pokud se mi do síťové karty, ať už FPGA nebo ne FPGA, normální ASIC chip, třeba Melanox karta nebo něco jiného, dostanou ty pakety, ať už teda optickým vláknem nebo nějakou metalikou zase nezáleží, tak to ta aplikace umí odebírat. A teď to odebírání. Tady už se dostáváme k DPDK, kde na to jsou nějaké funkce v tom, v tom frameworku, které umožní jakoby připojit si ten port a z něj Podobně jako kdybychom to dělali tím raw socketem, odebírat pakety. ROSocket je umí odebírat, pokud vím po jednom. DPDK například tam má nějaké funkce, kde odeberu celý, celou skupinu paketů na jednou, což zase potom může sloužit k nějakým optimalizacím. Ale berme to jako různé možnosti, jak brát z toho hardwaru pakety do softwaru a zbytek potom ta přednáška. Já jsem jel jenom po povrchu ale snažil jsem se průřezově poukázat, jaký funkcionality tam máme. Jo? Takže umíme číst přes různá rozhraní, i třeba v běžném uh, Linuxu, na mém na notebooku, a nebo pokud mám nějakou kartu na vyšších rychlostech připojenou taky do Linuxu, tak uh, buď můžu číst z těch driverů, uh, jakoby, že je to taky kernel zařízení, prostě NP0S něco třeba, nebo ty PC Express se pojmenovávají nějakým jiným seskupením znaků, a nebo mi to z toho NP0S1 úplně zmizí a místo toho je to vidět v tom devbind příkazu jako jedna nějaká síťová karta a DPDK se k ní chová úplně jakoby napřímo a kernel pak už ji nevidí. A teď jsem to jakoby i do té odpovědi zamotal spoustu věcí, takže doufám, doufám že dobrý. Já jsem si tady jakoby na pozadí někde IPFix Probe i pustil, snad je vidět, a když to vypnu, tak jestli jsem to zapnul dobře původně, tak bych tady měl mít nějakou nenulovou velikost a mám toho, Linux 2023. 2023.trapcap, nějaký binární soubor, ve kterém jsou uložena ta flow data, ty síťové toky. A pak tady mám nějaký playbook, který schválně, jestli když tedy restartuju a celé to pustím, tak jenom pro ukázku, já jsem si říkal, že když tady budu přednášet, tak možná bude zajímavé se podívat jednak, co můj notebook vlastně generuje za provoz a třeba potenciálně, jaký provoz i jde ke mně. Tak jenom část nějakých statistik jsem tady vypsal. A je vidět, že tady mám někde na pozadí puštěný slek a třeba to mi vygenerovalo asi 17,5 toků, přibližně. Takže Kdybych nemonitoroval, tak třeba tohle ani nevím. A to se přiznám, že jak jsem přednášel, tak jsem ani nevěnoval pozornost, že tady mám nějaké zprávy. Pak tady mám díky mým kolegům, kteří jsou chytří v implementování na poslední chvíli, takže mi hodně pomohli. Je tady seznam autonomních systémů, se kterými jsem komunikoval, což jako asi nám smrtelníkům tolik ne neřekne, ale jestli se nepletu, tak 2852 je něco, něco povědomého, něco českého. Co se týká. Států, se kterými jsem komunikoval nebo jejich komunikaci jsem viděl, tak Amerika, to předpokládám, že bude asi ten SLEG, ale i třeba Česká republika, protože tady mám nějaký server, kde se mi to na pozadí synchronizuje. Rozpovídal jsem se, ale teď jsem třeba četl tím ro-soketem, takže to navazuje na tu odpověď. Tak ještě někdo nějaký dotaz. Já bych měl dotaz do publika, jak teda je to s tou netisou. <laughs> tak, autor Josef Koumar. <laughs> měl si to skoro správně, po dvě písmenka. <laughs> je to Network Time Series Analyzed Flow. Aha, protože tak už se omlouvám. je, už je to zanalizované <laughs> na výstupu. Jasně, to dává smysl. Uh, jo. Ta, tyhle pakety, o kterých jsem mluvil, a co mě teď i Pepa Koumar opravoval, tak jsou takzvané procesní. Možná bychom občas i použili pojem aplikační. To znamená, já uh, pomocí vstupního uh, ten paket vezmu. Pak nastupuje nějaký parser, který mi vytáhne to z základní, třeba přeskočí různé tunelovací protokoly, třeba GRE, nebo přeskočí VLANu dále abych byl na těch správných offsetech. A potom při spuštění se dají aktivovat pluginy, ono je to ve formě nějakého C objektu, který tam je v nějakém, to je, to je asi zbytečný detail, ale jednotlivé pluginy se soustředí na konkrétní typ těch paketů, třeba HTTP, pokud je to něco čitelného, HTTP hlavičky, tak to umí vytáhnout třeba host hlavičku a Ono, i když majorita je HTTPS, šifrované HTTP, tak přesto ta zařízení běžně odesílají dotazy na nějaké connectivity check, třeba jestli jsem připojený k internetu, operační systém nebo prohlížeč. A to je vidět v nešifrované podobě normálního TTP, takže IP Fixed probe tyhle zprávy třeba umí... A umí z nich některé hlavičky vytáhnout. To stejný i ty PSTAC a tak dále. A tohle jsou pluginy, které ukládají něco do té flow cache, nějaké dodatečné informace. A pak až teprve jsou ty výstupní pluginy. A z výstupních si myslím, že v našem kroužku tady nás zajímá asi ten IPFIX, to je podle RFC standardní formát. Mnozí znáte NetFlow, NetFlow to bohužel neumí, když by to byla zajímavá semestrálka třeba, nebo text výstup, text výstup mi to rovnou vypisuje na standardní výstup v nějakém prostě ASCII zakódovaném formátu, řekněme, že skoro čitelném, Ono těch sloupečků je tam hodně, takže. V čitelném v uvozovkách. To únerek já jsem vlastně použil tady lokálně v tom příkazu. Je to typ výstupu, který dělá tu vazbu na ten NMEA systém. To znamená, pokud já si tady zvolím jako výstup unirek, tak za to můžu připojit libovolný modul z toho NMEA systému, který pak běží na kolektoru. To je, řekněme, takový, taková zpětná kompatibilita ještě z dob, kdy to bylo součástí toho NMEA balíčku. NMEA zkrátku VIM, to je Network Measurements Analysis. Myslím si, že nám asi vypršel čas. Asi jsem už i přesáhl. Takže pokud nejsou nějaké dotazy, tak vám moc děkuju za pozornost a za to, že jste vydrželi až úplně do konce a ještě dál.